skladatel, ale poradím ti, že byl v Olomouci, že bylo hrozně vrátno. Jakože se jmenuje jinak, jako. A ten, byl to je Hamler. Začíná to na Mahler. No, má. Belhar. Ne, to je má. Belhar. Jmenoval se Gustav. No, to jste mi to řekl. V Olomouci je kavárna, která se tak jmenuje na Horním náměstí. A jestli to ještě znamenský, co to znamená? Tak blbý. Víš? Ano, máme jeho. A co? Měla jazyky. Mhm. To ses dozvěděl z čeho? Vysvědčení. Tak, druhá skupinka, co jste zjistili? Vysvědčení. Martine, co tam máš? Měla kufr, měla rakicky, byla žid, měla líže. Vojto, ty tam toho máš víc, co tam máš ještě ty? Takže měla bratra, měla kufr, měla líže, měla rodinu, měla matku, měla otce, byla žít, ráda se cvičila, seděla na židli, potom měla boty, měla čepici a měla malinku. Mm-hmm. Nikčo, máš tam ještě něco navíc? Šššt! Měla velkého psa. Její panenka byla stejně vysoká jako ona sama a byla fotogenický typ. Ale to je to, co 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 je to
cílku města. Můj první transport byl do Terezína a potom do Osvětina, Přežestina. Já se jmenuji Zdena Ornest.